Tak 3, tak já budu dělat ještě tohle, jo? Jo. 3, 2, Počkej, natáčíš? jo? Okay. 3, 2, 1. Hej, teď jako salto. Na teď. Salto, teď. 1, 2, A 3, co dělá? Co jsi udělal? Nekřuplo v hlavě. Oj, to ty fakt pičus. Pokud jsi mě hodil přesně na hlavu, já jsem asi zlomil fast. Ale já jsem říkal na stát, Na nebo 3, na teď. na 3. A řekl jsi 3. A teď řekl. Já jsem